Takže ahoj, já vás zdravím u 20. partu na hru Far Cry 5. Bohužel tohle video je bez zvuku, ten Far Cry 5 jsem jako bez mikrofonu, protože jsem to nenastavil v Bandicamu, takže ten zvuk mikrofonu ten nahrávám až po tom záznamu. Takže se to nenahrálo a říká se tam něco o cisternách, že prostě jedna tam ca... nebo já už nevím, co jsem tam nalil, jo, prostě je to bez zvuku, je to prostě zvuk ze hry je, ale z mikrofonu ne, prostě až teď to jenom dodávám, jo, k tomu, jo, prostě nevím, co jsem tam říkal už, já jsem prostě jenom říkal, tyjo, co, jo, fakt nevím, jako, prostě pokud ty systémy jako to, prostě nebudu zádat, prostě jsem to tam střílel, jo, tam prostě se na to vykašlu a budu dělat jiný úkol, jo. Takže jsem tam něco to, ale tady prostě asi nic nezmůžu teď. Teď čekám. Takže jako, ještě jsem tam říkal, že stát všechno nahrává, to se tady nenahrálo, že jo, takže se nahrál jenom zvuk ze hry. Takže jak to dopadne. Tady jsem jenom nějaký to, fakt nevím, jo, teď jsem tam bez taky co říkal. Ale teď tam pokračovat, jo, to jsem dal. Takže jako, nevím, kolik to už má, to je to video, tady jenom, že se něco blíží, no. Tak tady jsem se díval, myslím, že na tu lokaci, kde byla ta cisterna, ta stojící minulý part. A tady jsem ještě vlastně zapomněl zmínit, že jsem hrál offscreen minulý part, jak jsem tak jsem už získal ten opravářský nástroj. Musím získat ty body, takže už by to mělo být jako v pohodě. A teď jsem si označil vlastně tu lokaci, kde byla ta cisterna předtím, kde stála, což bylo někde tady. Tady někde. No, tak to označ. Jo, teď jsem měl docela problémy, jestli tam dostanu, protože jsem to střílel a poměšel vrtulník. To tady nebyl ukázaný až pak. Že si ten se tam nemohl dostat, protože, no, teď jsem vlastně umřel, teď jsem říkal, že mě zabil vrtulník. Jo, že tam pořád lítal vždycky. Tak jsem ho sestřelil konečně, jsem to zase střelil, že jsem se nechtěl zdržovat. Takže to jsem nastavil, jo, rádio. A teď asi jsem udělal střih, teď jsem na tom místě, vlastně nejsem na tom místě, já jsem tady říkal, že byla ta cisterna tady na tom místě, ale byla přitom na tady tom místě, jo, tam na tom nebyla, jo. A byla tady na tom, protože tady jsou ty kouře růžový, takže tady to bylo, jo, a tady je místo toho něco jiného, jaký návěs, jako jo. Teď zase přepadly nějaký, no, teď už jsem to neukázal. Takže teď jdu, nevím ani kam. Já se podívám na mapu asi. Jo, teď jsem šel na tady tu hlavní misi. Jo, protože jsem na ty cisterny už vykašlal, říkal jsem, že na to kašlu, že to snad nebude tak důležitý. Že se tady podívám na nějakou blbost, asi nevím teď. Jo, že to jako, kde to mám. Ne, to jsem zabil asi civilistů, tak zabiju i tebe. Jo, se letadlo tam lítá, cíl v dosahu. A teď najednou jsem říkal, že tady najednou tady projíždí cisterna, jako. I když vlastně já bych jí stejně tak ani to nemohl zastavit, protože by zase poměšli, každý šel a ještě by se to zničilo, jestli mám opravský nástroj, ale to bych nezastavil tu cisternu. A tady zase tyhle. Nevím, jak to ještě z editu udělám, tady to, jak to upravím, ten dodatečný zvuk z mikrofonu se hrou. No, tak teď nevím, co dělám, jo, teď jsem se zamyslel trochu, protože jsem myslel, že ještě mám jít, už mám stát, ale ještě mám jít trochu dál. Ale to jsem nevím, o co jsem zavadil, jo, ten kámen, dobrý. Omlouvám se, že mluvím tak rychle, jo, protože já jsem fakt jako naštvaný z tohohle. Jsem ještě tady to nestalo, možná něco podobného v GTA 5. Ale to se ještě zvuk nahrál, jo, kousek. Jo, to si dívám, že... Dobrý, teď už jsme tady. Takže jo. Takže teď zmatek zase. Teď jdu dovnitř, jo. Já si neříkej. Jo, tady to. Teď zase něco tady, jo, tady jsem musel granát hodit. No, teď jsem asi čekal. Jo, teď jsem musel tady ty najít a zabít je. Krásný, dobrý. Kdo za odkaď, jako jo. Já jsem říkal odkaď, je zase kdo střílí, jo. Tak vždycky, jako, tady musím rychle se vléčit.
že to... Že rychle... Tak jo. Jo. Takže jo, já už to znám teda, ale nevím, co jsem tam říkal už. Tady je řebřík, tady nepotřebuju. A už nabíhá, už nabíhá. Zase, vidíte, prostě můj aim, jo, prostě vidíte, jak je, jo, vidíte, a teď už jo, ale. To je vždycky jako někdy. Tady něco, jo, pistol. A teď něco vybuchlo, k tomu granát někdo. Ježi, granát, rychle pryč, pryč, no, tak to se stihlo, ale trošku jen tak. Asi někdo, jo, tady jsou, tady jich je to, jo, vidíte, kolik tady je, jo, jako, možná. Idiot, jo. Tak. Střílej. Buď střevce, ne? Vidíte, se vidíte, jo? Vidíte, jak střílím prostě vedle, napravo od něj? Ty vole. Já si zase se vylepším, protože jestli si to, a teď ten zelený laser, to je nesámi, ten laser zelený. Tak rychle. Jo. Mě celá štuje, že jsem to takhle, já zapomněl si to bednikemu to nastavit, jo. Ten něco, se nahrává předtím něco jiného, tak jsem to takhle zmíchal s tím, no, se hrou. Bez zvuku mikrofonu. A teď jsem chtěl jít, jo, sudá, tamhle. Jo, tak už jdu. Nic cíl zaměřený, jo, dej pokoj, vole. Hrně taky říká, vole, to je těžký právě, ty letadla tam jsou, ale. Jo, jdu. A já mám moc klid, jako jo. Někdo říká, že to je dobře, že se tam právě něco pořád děje. No a teď jsem to pozastavil, protože mamka otevřela si oku. Jo, říkal jsem, že tam mamka otevřela teď u mě pokoj v okno, tak jsem byl rušen. Možná ještě jsem teď rušen, protože to nehrám. Zvlášť. Já Grace. Mně rozkazovali, kdo ty tut portit životy demšikům. Ty vovremě. Vidíš mogily vnizu. Tam pochoroněny heroje vojny. Můj otec v tom числе. Эдемщики хотят их осквернить. Они пытаются стереть нашу историю. Деморализовать нас. Ха, не дождутся. Пока я жива, никто не тронет могилу моего папы. Стрелять я умею, но меня нужно прикрывать. Они вернутся в любую минуту. Йо, то сон сим мастер, че это то? Видите, да, прикол, мы с этой сим за запомнил то, прелиду. Да, ты засы сматек, ты сим видел на вебо на воре. V tom horním rohu vlevo nějaký ty životy, já jsem říkal, že zase něco mám bránit a teď jel zmatek, takže rychle dolů. Rychle, no. Tak rychle. No patrně, ježiš, už to ničí, ne? To říkal, tady já zase, vidíte, tady já je moc nevidím, jako jo. Já jsem hodně něco tam hodil, granát. Já jsem zase ty hroby, tak jo. A už to už tam bíhají, jo, já jsem říkal, tady ty vole je. Tak nevím o koho, ale teď prostě nevím koho si vybrat. Jo, vidíte, prostě už zase zmatek, jo, už prostě lékárnička. Si šetřím teda. Jak si to vyplýtvat. To jsou u hrobu, no, tak u jakýho, že jo, ale jako, to asi nejde říct, jo, jakýho, že to by bylo složitý. Jo, teď jižní, mám zase pod útokem, no, jižní, jo, teď, takže jako mám vědět, kde jižní, že jo. Vlastně, tak, jo, já jihu, už to řekne, ale já se tak nevím kde. A pak to zjistím, že jo, podle těch hellbarů nad těmi hroby. Tady to tady. A měl jsem štěstí, jako že tím tak nezničili. No a vidíte, prostě. Já chodím nikam jinam. A se vidíte, aim, jo. Tady se zabiju. Dobrá, to ubírá. Stolků, já se nemám náboje to. Já se neštu, já tady bojuju. A nejíš to, likvidace, rezikuju. No, že zase. Dobrý čerpolej, zvrtský, ty šipu. No, tak. Tady jsem myslel, že je živej, ale není. Tady. Ten je tam opředej, takhle. A to ničí, dobrý, jo, rychle zabil. Dobrý. Co to? No tak, teď sam lídám ještě. Ještě ty to, jo, pomníky nebo něco. No nevím, zničím, vole. No zase, někdo po mně střílí, ty vole, já se snažím zabít jedno a jde z rohu být tam, ty vole. No ty zase, ty vole, nebo jestli mám skočit, nebo to, stát. Tady co?
Já si to hlídám, protože to mám málo, malinko. Jo. Jo, prostě tady zase, to říká, kde to až je, tyjo, až tamhle jde. Jo. Já se omlouvám, že jsem byl, jako že jsem to přerušil, protože já jsem myslel, že mám nahrát i bandcam tohle, jak teď nahrávám, ale začínám zvuk, když tomu nahrávám, takže se omlouvám, já jsem teď tady se lekl, že nahrávám bandcam tady tu nahrávku teď jakoby i s tím mikrofonem, že to nahrávám jenom zvuk, jako jo, jenom zvuk z mikrofonu, takže jako nevím no, takže to tak se stříhám snad, někde se ani skončilo to. No. Takže jako jsem tady neviděl ten FPS counter, takže si říkám jako jo. No, dobrý. Tady vole, nejvíc, nesekej se. Jo už. Pár, že jsem to zvládl. S tím mám jí promluvit s Grace. No. Ona vlastně umírá, takže musím oživit nebo něco. Tam. Jo, vidíte. Mě se bouchlo zase. No, že tady aspoň někdo střílel, že jo, odkaď, jo. Nový granát zase, jo. Должна признать, без тебя. No, to jsem to přerušil, že jo, no. No, zase tam někdo střílí, jo. Jo, vidíte, já jsem ho neviděl. Že jako nevím. No asi, odkud? Ty vole. Nevím, jako vypadá, že to... Jedno, já jsem tam, něco jsem dal kecal, ale vlastně nevím co, tady se rychle... No, dobrý. No, tak jsem to zkoušel tady to. Dobrý, nejde to ještě. No, konečně, jak můžu už. Asi jo, je tam něco utíká zase. Спасибо. Есть ещё минутка. Я тебе должна. Немногие готовы вступиться за других. Для меня это важно. Папа всегда говорил, пока мы верим друг в друга, надежда жива. Если мы будем держаться вместе, секта нас не сломит. Я не собираюсь распускать сопли. Но если будет нужна помощь, зови. Я тебя прикрою. Dobrý. Já bych se splnil, to by se měli pod palbou. Dobrý. Ještě se tady body. To odboje body. Já jsem si díval jenom to, jak to tady. Jestli. Nebo ne, ještě splnil tady. Jo, teď tady máme tady další místo nějaký. Já bych šel tady tomu asi, ale více huku. Ještě někdo je asi. Jo. Я цепипал. Ты же помог, Грейс? Может, мне тоже сможешь помочь? Мои люди идут за тобой. Ну. Скоро увидимся. Я на видео, ну. Что? Видишь, ты дали... Ну, после... Да, вот это вот значение. Нет. Ну, так ты не сын, да, ты сейчас рикал, а? Что за? Да. Знаю, тебе удалось... Не был сын Джон. Сид. Takže jaká zase nová mise, byli jste označení. Byli jste označený, tak ve Stalkeru, tyjo, ve Stalkeru, hele označený, zachránil jsem ti životy. Víš mera, já jsem to úplně ignoroval, jo. Já jsem to ignoroval, zabijej toho, jo, teď jsem tady. Jo, tak jsem si říkal, že jestli jsem misi nebo to, a už jsem začínal blouznit. Mít halucinace zase, jo, to je to zamlžený. Jsem si říkal, už jsem myslel asi zase něco, co děje. Jo, takže zase no. Chci nevidět, co teda to, že jo. Já jsem říkal, co se děje. Teď jsem si říkal, jo, teď jsem si říkal, co? Teď jsem ještě nebyl, tyjo. Takže asi něco, asi nějaká nová mise, nějaká příběhovka, další důležitá věc. Takže jo, tady nemáme ani to, že jo, nic, tady máme tu načítací obrazovku. To vidíme. A teď jsem říkal, že nás zajeli. Asi.
обеспечить воле отца. Иоанн ждет. Хочет услышать его исповедь. Já jsem tady připoutaný. A to je tady ta, jo. Ta frým, jak byla na začátku. Přišel. Prosit. Бросили прямо на пол. А потом была только боль. Снова боль, и снова, и снова. И когда я подумал, что не смогу больше терпеть, я смог. Что-то внутри меня освободилось. Я больше не был напуган, я был чист. Я посмотрел на них и начал смеяться. И мог сказать только «Да». И всю свою жизнь я искал новые поводы сказать «Да». Я испытывал свое тело по сантиметру в тщетных попытках унять свою боль. Но Иосиф показал мне, каким эгоистом я был. Только получал, только брал. Лучший дар — тот, что ты отдаешь, а не берешь. Но здесь нужна смелость. Смелость признать свой грех. Вживить его в свою плоть и нести это бремя. А когда настанет час искупления, когда ты начнешь смиряться, вырезать, словно опухоль, и показать, чтобы видели все. Это и есть смелость. Нет. Я научу вас смелости. Научу вас, как сказать «да». И победить свои слабости, победить свой грех. Вы пересечете море боли и будете свободны. Ведь таков единственный путь к искуплению. Ну, с кого начнем? Yes. С кого? Да. Да. Ты об этом не пожалеешь. Правда. Но пока мы не начали, мне одному кажется, что помощник Хадсон должна вернуться к себе. Иначе мы нарушим тайну исповеди. Я не заберу у тебя жизнь. Я верну ее тебе. Я открою тебя, заполню твоими худшими кошмарами, и пока ты давишься, твои грехи явят себя. И лишь тогда ты, наконец, поймешь силу слова. Да. Скоро вернусь. Убей. Takže nám někam to. A teď chceme vidět, co dělat. To vás to říká, kde jsme, jako, jo, nás přivázal. Kde jsme nažili a takhle se posouváme, jo. A teď si říkám, kam se mám dostat, jako co mám dělat. Se podívám jako na mapu. A říkám si teď, tyhle to je daleko, tyhle, jak se mám dostat takhle. No tak jako, nevím, co mám dělat, jo. No jak se tady to, co najít, ale. Pro kamera, něco.
Jo. To je něco bliká, jo. Tak něco to, tak počkej, tak couvám a ne, jdu pořád dopředu, dobrý. Takže počkej, jak tam, si říkám, jo, já, jdu, já teď zatáčím Bčko a Ačko, že aby šel doleva, ale to je blbost, protože musím jít prostě tam, kam mě to, to navede. Jo, říkám si teď, co mám dělat, jako, proč nejde doleva a takhle. Ale pak to, ale, neříkám, tak jdu, ale vidíme, no. No, tady to, že ho schody. Co ty říká, víš, mara, nevím, tak jo. No, ale dobrý, no, co. A ty se vlastně odvážu, že jo. Tak to, to by se měli, snad. Jo, ty říkám, co teď mám dělat. Spověď, přibývá mi se, takže. Pomocí židli, jo, teď se říká, pohněte židli, teď bude, píše, pohněte židli pomocí B, a tu jsem dávno udělal, takže nevím, proč to teď píše. Celá blbý, to je jedna, to je fail. A ty si říkám, tam vlastně nahoře něco bylo, tam to je nějaká ta, že nemá žádný zbraně, jsem říkal. Sezmu tady to zatím, trubku. Jo, říká, tady nic asi, dal jsem něco lékařský ten. Tady oběšenci, hej. No. Takže jdu zase zpátky, jo. A ty zase říká, co mám dělat, ty vole. Musím dostat, najděte policistku tu, jo, tam tu ucenou. A jaký moudy jim mám najít, jako jo. Já si říkám, tak tady toho zkusím. Jo, teď zase, když se bojím, že se zabiju. Takhle. Ty výšky. A co mám dělat, ty vole. S tím to, no. Padáky, já to nechci. Ježišmarja, stealth. Tady jsem říkal, že tady to nepřátel, že to chci udělat potichu, ale to se asi nepodaří. Zkusím to. Otec, no. Dobrý. Tady jsou další. Ježišmarja, tady něco. Že má nevidí, ne, ne. Dobrý. Prohledat. Teď tady mi ještě tam je. Vidím kámen. A to asi nepomůže, nevím. Bych si mě přesunout tělo, ale to vlastně nepůjde. Tak nic, no. No tak nic. Jdem. Patrně. Ježišmarja. Říkaj. Už, no tady jsem se prozradil už, jo, tady jsem už, tady jsem nemohl to, no, vlastně v pohodě, myslím, že. Máš nějakou zbraň, nějakou střelnou, nebo nemáš, nemáš, nebo ví, no. To je pistol, to chci, zatím. No a to je jeden náboj, teď si všímám asi, ale silo, jo. Jo, já jsem tady zase říkal co, tady je něco, tady tady. Tady tady nic. Asi tady, jo. Interakce. Jo. Jo, takže to tam někdo bude, ne? Já love you, já love you. Shot. Tady jsem udělal střih, protože tam něco to. To jsem se prozradil, jo. Ne. Sakra. No tak to, jo, teď mám dostat. Dobrý. Jsem tady. Opa. Pistol tam. Ještě tady kdo je. Ještě někdo. Ještě někdo tady. Ale jsem na pěstí a samozřejmě to. Jo, žu. Tady je už zavřel, no. Я знаю твой грех.
Jo. To je taky mává, ne? Já jsem si říkal, že to je nějaký plyn, jo. Si musí to je... A čas, takže musí časovka, jo, takže trčet z mukru. Není to kaničku už mara, nestíhej si, jo, nestíhej. Utíkej. Jo, utíkej, prostě nevšímej si, jo. Zmatek, jo, prostě, jo, tady. Ale teď už jsem zraněný, jo, takže... Teď umřu, že jo, no. To je zase znova. Tady na kaničku, zase to je kaničku. Asi, jo, vzal jsem si ji, nebo teď nevím, jestli jsem si vzal tu lékárničku, ty vole. No tak nic asi, jo. Rychle, utíkej, ty vole, rychle. To zabij, tak nic, no. Utíkej, utíkej, jde si lékárničku. Rychle. Yes, no, yes. Ty, rychle. To taky zabij, no, tak nic. Dobrý. Hlásí, ty vole. Jsem venku, ještě nic nevidím. To už jsem venku. Tady jsou další, že jo. Zmatek, jo, tady pořád něco hlásí. To jsem fakt nebyl, jo, jako, to dělám poprvé tady to. To dělám jakoby blind, naslepo. Jak si to mít vyspoilerovaný a takhle. Že takhle, no. Utíkáme. Až tamhle opustí oblast, nebo uvidíme z oblasti. Tak jsme to splnili. Jo. Jo, tak ten co říkal, tady buď jo, to jsme zvládli. Spověď splněno. Já nevím, kdy se budu loučit, jo, takže... Takže tady ještě cisterny vlastně neotravujou už, ty ve... No, ty prostě cisterny, no, nechci, to jsem zastřihl. Nebo ne? Jo, viděl jsem se to, mohl se... Jo, nesledovat. Tak. A to nechci dělat, protože to je těžký podle mě. Jako to je takový to, ale tam jiný mise snad. A pokud to budu muset dělat, tak to budu muset dělat, no. A teď říkám, mám tady další mise, tak mám tady, tady to. Yes, tady je, yes. Deník, mám tady všechno, teď mám tady všechno, akorát to. Ty cisterny, ne. Jo, jaký body tady. Se nejedná, mám tři dostupné body, no tak asi. No. Když je to. Что вы делаете? Так они называют своё чудище. Это ж сраный танк. Танк и вернуть контроль над дорогами. Наш патруль попадёт под этот каток. Им нужна помощь. Поторопись. Иж, чего мы с этого следу, а тут я мы прище. Же, там потом это мамы. Йо, чего мы с это садила полиция. Йо, с этим танком какой там будет. То даме прище раз. Já už bych se tady rozloučil, tak, takže pokud se ti video líbilo, hleď video lajkem, pokud se ti video nelíbilo, napiš proč, napiš nějaký komentář, nebo se přidáš k odběru, můžeš video sdílet a v popisku videa budeš mít moji Facebook stránku, tam můžeš dát like a to je zatím všechno a teď někdy kdy řeknu ahoj, no tak už jsem se rozloučil, týře a akorát to nejsi, že já už, takže no tady letadlo, takže zatím ahoj.